to. Točíš to pozdě. Točím to, nebo? No dej to, točí taky. To si projel, trojka je tamhle. Trojka je tamhle, jo, ty vole, jsem ale já tam budu couvat, protože to tam je. Točil se, to jsem se ještě přidělal v pakárnu. Tam bude výhodnější pobyt to okolo toho stromku, a i to od toho stromku si myslím. Taky možno to tady byl, když si jako zajedeš před ním kolem nad tu hranu a že tě přidrží. Já mám souvání navíc. No ty vole! Já to kurvím. To nedá. Dáš, jo. Jo, tak to by se možná mohlo. Nám mám omezený rejt. Jak to? Ty jsi omezil. No, protože vole, my jsme tři rejty tyhle. No tak jako na tři, ale si povolit. Je to půjsi, třeba ti to trošku sleze. To máš jako, ale jako, že hodně jako ty omezený ten rejt. To je malý hodíčko celý z auto. Auto je těžší než to moje. Ty jsi meditování tam, jo? Tam teď. Dáme do té čtyřky, jak je růže. Dáme do té. Ty vole, máš největší rejt, kde stát prvním pole a kde vytočí. Ty vole. Ty vole. Drž tam, drž na tom šutru. Kam lezeš, ty? Kundo jedna maňavá. Ty vole, dobrý. Dobrý to. Je. Dáme pod nápravou, jo. Jakože hodně. No, jakože na něm myslím, no. To vání. Vá to pobastlil teda, to je blbá, ty vole, tady to se mi nepovedlo, to mi dostaneš tady zase, ty vole. Já do té. To je, ty vole, tři, ne. Už na to seru. Tyhle bojí se. Vůbec je sražená. Ty vole, podívej se tady ten šutr debilní, vole. Ale snáším. Vidí, projedeš úplně čistě, vole. No, a ještě se musíš lejít do té devítky. To se vyjdeš, vole. Počkat ho nohu, ty vole. No tak tu jsem.